To, že jsem se stal vojákem z povolání, vyplynulo ze základní služby. Vlastně už velitel čety si mě všimnul, že mě to baví a hlavně, že mám na to hudební sluch a ladit vysílačky. Takže mi ke konci vojenské základní služby nabídl, že bych mohl se stát vojákem z povolání. Já jsem teda nevěděl, co to obnáší. Jo. My jako vojáci základní služby jsme na to nadávali, jak na nás křičejí a takový, že bych to nikdy nedělal. Jo. Ale prostě jsem se rozhodl, že to zkusím. Tak jsem nastoupil jako voják z povolání a viděl jsem to úplně z jiného směru. Je to úplně něco jiného, než když to vidím z té základní služby. Jo. Je to práce. Mě hodně baví tady tato komunikace mezi lidma, takže nejenom, že jsem byl rád, že jsem se mohl naučit morzovku, ale sám od sebe jsem se vlastně učil děrnopáskový kód z dalnopisu, Brailleovo písmo, Lormovou znakovou řeč, chci se učit normální znakovou řeč pro hluchoněmý. Den můj vypadá tak, že otevřeme garáže, vyjedeme se svými prostředky, máme dva druhy prostředků, je to radiový a radiorelejový prostředky. Já jsem v tým oboru radiových, takže pro laika máme dvě vysílačky, jednu mám já, jedna je třeba 300 km ode mě a já se spojím prostě s tím účastníkem, co je na té druhé straně a je to jedno, jestli je přede mnou kopec nebo hora, jo, ty vlny se odrážejí prostě od ionosféry. A to druhý radiorelejový spojení, to je propojení dvou telefonů, buď to kabelem nebo bezdrátově, kde ten jeden auták to pošle do toho druhého vzduchem. Ale tam je zase problém, že to nejde třeba přes kopec, přes překážku, přes stromy. Otec byl voják z povolání, takže tu kariéru tak trošičku v rodině máme. Jinak ještě dlouho na střední škole jsem byl hrozný antimilitarista s dlouhýma vlasama do půlze. Takže mě to de facto vůbec ze začátku netáhlo, spíš mě už taky od té střední školy mě baví, já nevím, potulovat se v přírodě a podobně. Takže zase ta zelená uniforma a ten pohyb někde na cvičáku, tak ten mi zase tak cizí není. Ono se to asi zlomilo během té základní vojenské služby, kdy jsem teda musel se ostříhat, musel jsem k té armádě nastoupit, i když jsem se původně teda snažil taky o modrou. A když už jsem tam byl, tak proč tam nezůstat? Byla to věc, která mě bavila, vlastně ta práce kolem těch vysílaček. Hrozně mě to chytlo a ani jsem si to předem nedovedl představit, jako jak moc mi to bude brát, jak moc to bude jako nádherná práce. Jelikož mě nevzali na automechanika, to byla priorita, tak jsem šel na zpěvacího mechaniky s otráveným obličejem, protože mi to nic neříkalo. Nastoupil jsem tam na 3 roky, nechtěl jsem maturitu, to byla blbost, protože teď to lituju. A tam vlastně jsem zjistil, že mě to baví docela šťourat se v elektronice, tam to vlastně začalo, ty telefony, různý pájení a lezení po sloupech, tahání drátů, kabelů a takový, tam to vlastně začalo, takže ta spojařina, už tam byly ty základy. Lípa, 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 zde topol, topol, příjem. Největší problém z mýho vojenského života je hlavně dojíždění, jelikož nás přestěhovali z Havlíčkova Brodu do Žatce, to byla velká chyba, co udělali, tak to mám o 200 km dál, než jsem měl a prostě to dojíždění je hrozný. V pondělí ráno vstávám ve 4 hodiny, abych mohl být na 8 v práci, v pondělí nám to posunuli a v pátek zase nám to zkrátili, takže zase v pátek dojíždím večer domů a jsem utahanej, takže padnu na postel a spím. Přes týden jsem na ubytovně, je to svobodárka, jsme dva na pokoji, dá se tam přežít, není to nic luxusního. Jelikož tam jsou sami chlapi, takže musíme vařit, musíme si prát. Ženy na ubytovně mě nechybějí,
Nevím, jak ostatní, mě nechybí, je tam takový klid bez nich. Oni by tam takhle lítali, takhle je to takový perfektní. Máme tam PlayStation, takže hrajeme hry, koukáme na televizi, hrajeme karty. Většinou chodíme ven, ale z té ubytovny. Řadový vojáček, když takhle vyběhne s tou vysílačkou na zádech do toho prostoru, tak dokud je blízko té svojí základně, tak se dovolá úplně bez problému, ale potom čím více vzdaluje, tak potom už vlastně ztrácí signál, může být tam jim zakrytý kopcem a takovýhle. Tak potom tady tyhle ty stanice jsou rozhozené po různých místech tak, že ať je kdekoliv, tak vždycky se na někoho z nás dovolá. A když my se nedovoláme přímo na základnu, tak ho spojíme zase na někoho, kdo se tam dovolá. Jako není to jenom práce o lidech, tyhle ty stroje jsou hodně často automaty, takže ten voják taky trošičku musí vědět, koho vlastně zhání. Jo, musí vědět, co do té vysílačky říct, ale de facto jde o to, že kdekoliv se tady bude pohybovat, do kteréhokoliv údolí vleze, tak prostě, aby se vždycky dovolal zase zpátky tomu svému veliteli, mohl mu říct, jak na tom je, mohl zahlásit tam splnění úkolu nebo že má problémy. Jo, ale pokud má tu vysílačku, pokud v ní má baterky, což je samozřejmě zase jeho problém, tak my už se potom staráme o všechno ostatní, aby se dovolal. My jsme tam i pro tu jednotku, pro toho posledního člověka, který tam běhá se samopalem a má u sebe vysílačku, že když se dostane do nějakých problémů, nebo třeba BVPčko někde zapadne a teď nemůže se dovolat, stojí na té kabině a okolo třeba bahno a rybník, nemůže se dostat ven, takže zavolá vysílačku a prostě my ho třeba uslyšíme, nebo jiná stanice ho uslyší a ta to předá dál a vyjede zásahová jednotka a prostě jim pomůžou. Člověk se celý rok chystá na to, že tadyhle potom předvede, co vlastně umí, co se naučil, co vydrží, ať už jde o to, že člověk promokne, musí prostě to nějak překonat fyzicky, aby hned nenachladnul. Když, já nevím, se někde něco stane, musí, že někam člověk běže, tak zase, aby to vydržel fyzicky. Jo, jako tohleto cvičení, to je vyloženě vyvrcholení té celoroční práce, prostě tadyhle potom člověk předvede, že se naučil mašinu, že, já nevím, je odolný fyzicky, že je odolný psychicky, všechno, co se na to člověk učí, tak tadyhle potom předvádí. A samozřejmě, jako sedět někde v lese, tak je mnohem zábavnější, než sedět někde v kanceláři a podobně, že jako. Je to to, proč tady jsem, ne? Pojď, tatínko, já. No. Tady. Bydlím s mamkou. Loni jsme postavili barák, ještě rozšířili, takže tam bydlí brácha s manželkou a dneska je to 4 měsíce, co se jim narodil kluk, takže jsem jí strejda, tak mě to těší. Moje dětství začalo vlastně ve Štěpánově, tam jsem se narodil. Bydlel jsem tam 3 roky s babičkou a s dědečkem, to jsme byli ještě malí. Potom jsme se přestěhovali sem do Leštiny, kde jsme postavili si barák. Už od školky to začínalo, že jsme se s kamarádili tady s klukama, co bydli ve vesnici. Rádi jsme chodili třeba se psama na procházky, jo, do lesích tady ve okolí, je to tady perfektní kraj. Nebo na ryby pytlačit, jako kluci jsme chodili. Jo, různý boudy jsme si stavili po lesích. Bylo to docela pěkný to dětství, jo. Houby tady po lesích, tady jich je mraky, tady jezdí se mi pražáci z Prahy. Tady vlastně musíte jít na houby ráno, abyste nějaký ještě našli, jinak ty, co sem přijíždějí na ty houby, ty to tady všechno vyzbírají. Ale my máme tady místa, kde prostě oni to neznají, jo, takže někam si zalezu do houští a tam ty hříbky si tam najdu já, jo. To je prostě parádní.
to je věc, která se mi strašně moc líbí na české armádě oproti tomu, když to srovnám třeba nevím, s americkou armádou. Tam, když se řidičovi píchne kolo, tak on si zavolá mechanika, aby mu to kolo vyměnil, i když mu visí vzadu na dveři. Český řidič si samozřejmě vyhrne ruka a vymění si ho sám. A tahle ta armáda je celá tak jako plánovaná hodně všeobecně, že každý voják umí střílet, má základy, já nevím, chemické, jo, jaký jsou otravní látky, jak se proti ním bránit, má základy, jak se zakopávat, má základy, jak strážit, každý někdy byl ve stráži, 90% lidí aspoň někdy drželo v ruce vysílačku, vědí, jak se s ní funguje. To jsou prostě základy, který zná každý. Takže de facto jsme tak nějak jako zastupitelní a tohle to nám zahraniční jednotky, co vím, tak to trošku závidí, no, že vlastně je tuhle tu všeobecnost. Ke spojařeně taky patří střílení. Na střelnici střílem rád, ale kdybych měl po někom střílet, tak to nevím, jak bych se zachoval, taková situace ještě nenastala, to nedokážu odpovědět. Na počítači, když střílím, to je prostě zábava, to vím, že to je hra, tak tam se to i vychutnávám prostě, tam mě to baví, ale ve skutečnosti je to úplně o něčem jiném. Byl jsem na misi v roce 2001, bylo to mise S4, jsem na to pyšnej, sice jsem tam jel nedobrovolně, byl jsem tam vyslán příkazem, ale zalíbilo se mi tam, není to tak, jak to zní z vyprávění, že je to prostě drastický. Byla to mírová mise, takže ty lidi nás nechtěli pustit, vlastně dá se říct, z té Bosny, protože věděli, že jsme jim pomáhali ve všem. Oni nám zas přiváželi různý ty jejich věci, třeba pletený ponožky, co pletli, nebo různý suvenýry, paleli si doma slivovici, jo, tak nám převezli flašku a my jsme se to zase vozili domů, takže jsme měli památku na takovýhle lidi. Na misi jsem také byl. Jako spoustě lidí přijde vůbec ta vojenská práce jako docela zbytečná, jako hraní, ale snažil jsem se cítit tu zodpovědnost, říkalo se to, že Srbové nás v tu dobu ještě stále poslouchávají. Takže člověk si musel o to víc dávat pozor na to, co pustí do éteru, co nepustí, o čem se s kým bude bavit. Jako byli jsme tam sice banda kamarádů na té základně, byli jsme tam přátelé, ale už za tou základnou jsme nevěděli, co je. Všude byly tabulky, minový pole, člověk nemohl sejít z cesty. No, jezdili jsme se samopalama s neprůstřelnýma vestama, takže už prostě tenhle ten pocit, že si musíte vozit tu zbraň sebou, tak to určitě není jako normální práce, jako když tady hlas jdete nakoupit do obchodu, že jo. Hodně tam na mě působilo to, když jsme, já nevím, občas někam jeli, tak když se potom člověk rozhlídl po té krajině a tam, já nevím, půl zbořený domy, rozstřílený, lidi se tam snažili nějak přežívat, jo. Jako jasně, už si tam stavili nový, my jsme tam byli skoro ke konci, takže už toho většina byla postavených, ale jako totálně rozstřelená základní škola, minaret, který prostě spadl na mešitu a takovýhle. Člověk se na to nekoukal moc rád chvilkama, ale zase na druhou stranu, když ti lidi jako dávali občas i najevo, že nás tam mají rádi, jo, že prostě vědí, že jim tam pomáháme, že nebrali nás jako vyloženě jako vetřelce, jo, věděli, že jim tam zajišťujeme ten mír, že jim tam přinášíme klidnější život, tak to bylo zase hrozně příjemný. Jo. Byla to zkušenost, kterou bych nikde jinde nesehnal. U výz dochodu to naše vozidlo, za těch 40 minut bychom to měli rozbalit. Je tam rezerva, aby se ty lidi nehonili u toho. Tam musí se postavit dva antenní stožáry, jeden je pro krátkovlný z radiostanice, druhý pro velmi krátkovlný. Když postavíme tyhle stožáry a centrálu vyndáme, tak přichází to kladnější k té spojařské profesi a to je, že jdeme dovnitř a jdeme ladit ty stanice a připravovat vlastně k provozu to auto, aby jsme mohli spojit toho velitele, který bude chtít s někým spojit. Takže jedeme. Sice si doma věci do komínku jako neskládám,
snažím se nechodit pořadovým krokem a na přítelkyni taky neřvu, ale jako svýho času už jsem si myslel, že třeba já nevím, tamhle na nějaký krizový lince městské policie, takže už mě musí znát, protože jsem tam měl snad 3-4 telefonáty měsíčně a to se spíš projevovalo jako takový to, že člověk nebyl hostejný k tomu, co viděl, jo, že prostě když se někde něco dělo, tak jsem se rozběhl, šel jsem těm lidem pomoct, když tam bylo spousta lidí mnohem blíž, jo, ale to, že jsem nebyl hostejný, to, že jsem prostě do toho opravdu šel, tak jako k tomu vlastně mě to povolání tak nějak jako připravuje. No. Jelikož máme barák se zahradou, tak práce tam je pořád dost, hlavně na zahradě a na poli je furt co dělat. Tohle je naše vesnický bojový vozidlo, jsme s brákou postavili. Tak je to taková slátanina aut. Motor tam je ze Žigulíka, jsou tam dvě převodovky za sebou z Oktávky a ten podvozek to přitáhl brácha s kámošem, to někde našli u nějakého chlapa prostě na zahradě, tak ho rozřízli, přitáhli ho domů a tam se zase svařilo, úplně se to celý předělávalo, skoro nic na tom není tak, jak to bylo předtím originálně. Naučil jsem se tady sebekázeň, člověk si dovede strašně moc odepřít jenom proto, aby splnil ten úkol, který je před něho položený. Člověk se tady naučí vlastně autoritám, jo, prostě, jako myslím si, že to je dobrá zkušenost, ta vojna. Škoda, že to teda ruší, no, ty základy. Samozřejmě, že se budu chtít dál vzdělávat v tom oboru té elektroniky, už protože je to můj koníček, ale ten můj současný přechod do civilu nebude až zase tak přechod do civilu, protože hodlám pouze převlec si uniformu a zatím se teda hlásím k policii České republiky. Takže uniforma mi zůstane, možná, že se trošičku změní ten obor. Dneska si určitě nevyčítám, že jsem se stal vojákem z povolání. Bylo to dobré rozhodnutí a jsem rád, že jsem takhle učinil a doufám, že i budu pokračovat v té mojí kariéře dál a dál.